Ale přátelé, tady Lukáš, přátelé, ještě než to začne, tak jsem se chvíličku počkat, protože ještě není tolik tmy. Ale dneska, přátelé, uvidíte, jak se ta zahrada mění na tu jednu noc. Já. Tak a tady mě máte, přátelé. Všichni pořád říkají tradice, takže já držím řadu let, to jsem držel ještě od jsem měl malýho, tak jsme řadu let drželi a to strašili i mě právě strašidlama. Tady ty bubáci, co jsou na zahradě, přátelé, to jsou letitý bubáci. To jsou bubáci různě přitahávaný, dejme tomu z NDR, ještě tehdejší a takhle podobně. No a sem tam vždycky vytaháváme, sem tam každý rok, je přesně vytaháváme na takzvaného Halloweena. Ten je teďkon. Já ten svátek mám rád jednou věcí. On je to anglický svátek. Všichni říkají americký, on je to přišlo z Anglie. Amerika se to převlastnila trošičku a je to takový ozvláštní toho dušičkového tématu. Vemte si, že u nás vlastně 2. listopadu jsou dušičky. No a já ty strašidelicky vystavu také 30. 31. 1. a 2. vlastně nechávám a 3. ráno zmiznou. Takže vlastně zjevili se dnešní večer, se začali zjevovat. No a budou tady strašit, přátelé, do 2. února. Já nevím, jak to máte vy s výzdobou, ale říkám, já co se týče každý špatnosti, tak každá špatnost je pro něco dobrá. Velká řada z vás se vždycky divila tomu, k čemu máš tady tu kosu, nefunkční, přátelé. Ta nefunkční kosa patří tady k tomu bubákovi. A takhle se to prostě přineslo z půdy až sem. A takhle se tady vystavuje. No a ta kosa tu vždycky zůstane takhle přes rok, jakoby zapomenutá, ale přátelé, původně to patřilo k tomu artefaktu, takže kosa hejtra patří tato tomu fešákovi. Takže ne mě. Já to tady takhle promotoval, tak jsem ještě zapomněl na ní rozsvítit velkou lampu. Takže takhle tady to vypadá na té velké lampě. To máte nade mnou, se podíváte. Jo. Vidíte lampu. No a tady vidíte mě se strašidlákem. No, je vidět na dálku, takže hezky straš. No a vidíte tady takhle, stojí tam s bubákama. Jinak bubáci už začínají se taky rozpadat, už taky ty bubáci jsou letitý, ale myslím, že ještě letošní sezonu dají, no a snad ještě nějakou sezonu další vydržej. Mám se skvěl na skrabici právě a já je mýval ještě přes rok dřív rozvěšen na půdě. Já potom, co malý začal rost, no odrost, tak jsme z té půdy sundavali a dávali jsme vždycky společně na tu zahradu. Já jsem měl právě ty strašidla, víte, ono to ve mně evokovalo jeden film, to jsou strašidla z Vikýře. A já jsem si těm strašenou zahradu nebo strašenou půdu. Takže půdu se strašenou mývaly. No a ty rekvizity vlastně strkáme takhle po té velké zahradě a strašíme s tím sousedy právě lidi na vesnici. No já jsem docela rád, že to aspoň takhle ukázané. Ono se to moc nedrží celkově, asi koukám v Čechách, ale já to nedělám kvůli tomu, že to je Halloween, já to nedělám kvůli tomu, že to prostě můžou ty strašidla nazbírané právě takhle prostě vystavit. Takže přátelé, vidíte, i já slavím. No, to je pro mě všechno, takže tady vidíte strašidelnou zahradu. No, vypadá to tady u nás. A jak bubu hauzu. Myslím si, že by kolotočáři nemuseli závidět. Mějte se hezky, já se s váma loučím. Ahoj, Luky. Čau.